Dneska tady mám důležitou zprávu, pokud se chystáte na odstavení, protože je naprosto zásadní jeho načasování. Pokud vám bude někdo tvrdit, že je naprosto super, když je dítě nemocné, protože odstavení se vám bude dělat mnohem jednodušeji, tak je to naprostá blbost a vůbec to neposlouchejte. Já jsem se s tím setkala teďka na konzultaci a je to taková blbost, že to snad ani není možné. Odstav nezačínáme, když je nějaká separační úzkost, když je dítě nemocné, když je nějaký neklid, něco jsou nějaké velké změny v rodině. Takovéhle věci jsou extrémně důležitý, protože nám neudělají úplně tu pohodičku na tom začátku, protože sám odstav jako takovej je extrémně náročný. Je náročný pro nás, ale hlavně je náročný pro to naše dítě, který potřebuje být v pohodě a v klidu v rámci možností. Proto se soustřeďte na to nadčasování a bude to probíhat celý mnohem příjemnější a jemnější a šetrnější, což prostě věřím, že chcete. Pokud chcete další tipy, tak určitě doporučuji sledovat můj profil a určitě se tam mrkněte už teďka, protože tam najdete spoustu inspirace, kterou věřím, že využijete. A pokud vás zajímá ten odstav, tak určitě doporučuji se přihlásit na webinář Respektující odstavení, kde společně krůček po krůčku projdeme to, co je důležitý a jak to vlastně celý uchopit, aby to pro vás a vaše dítě bylo co nejjednodušší a nejpříjemnější.